Čau, všichni. Tak dneska jsem tady s dalším servisním videem, konkrétně to bude na Mercedes, na model C a konkrétně V204 model. A bude to teda výměna stěračů, tak jak tady vidíte, konkrétně předních stěračů. A budeme měnit teda za originál, takže za Bosch, verze Aerotwin. Jo, je to vlastně tenhle ten který známe, ten pružný, gumový. No a tahle ta varianta pro tohle auto, tak je teda pod kódem AP24U. Velikost je u obou stejná, je to vlastně 600 mm. Jo, takže objednáte, nebo 24 palců, takže objednáte dvakrát 600, a Bosch je dobrý, protože to má pro hodně modelů, takže dostanete vlastně k tomu takhle čtyři různé druhy těch zacvaknutí. Jo, máte je tady odčíslovaný. Jedna, dva, tři, čtyři. Máte návod, který je který. A podle toho, který teda máte na autě, tak si ho tam cvaknete. A do toho cvaknete jo, tady vlastně ten univerzální, tu univerzální lištu. Jo, takže takhle to vypadá. No a podíváme se na auto, která teda konkrétně je na tom Cčku a jak to teda konkrétně vyměnit. Takže jdeme na to. Tak jinak, když už teda máme vybranou, pro to C vlastně je tahle stá. Jo, je to taková kostička, Tak tadyhle vlastně máte nakreslenou šipku. Jo? Takže tou šipkou to jde od sebe. Tak a takhle to tam jednoduše nacvakneme. Jo? Je tam přesně daný kudy, takže se nemusíte bát, že byste to spletli. Tak a teďka vlastně to dáme tou šipkou od sebe. Takhle. No a stěrač, který máme na autě, tak se vyklopíme. Jo, tady vlastně vidíme zblízka, jak to vypadá. Takhle si ho vyklopíme. A takhle vysunem. Jo, je tam takováhle tyčka, takže to je naprosto, naprosto jednoduchý. Takže to je jeden stěrač. Tak a ten novej, zase takhle otočíte. Jo, takhle ho tam nasunem. Otočíme, zaklapneme a hotovo. Jo, takže opravdu tenhle systém je perfektní, ten se mi líbí. Jo, fakt jednoduchý. No, takže to je vše. Takže stěrače na C máme vyměněný. A já se zase budu těšit někdy příště, určitě sledujte dál, sdílejte, odebírejte, podporujte a mějte se, čau!